Rád bych vám představil nerezové hadice Flexi. Nerezové hadice Flexi mají unikátní vlastnost takovou, že se dají vždy natáhnout na dvojnásobek původní délky. Na natažení hadic Flexi se používá tzv. Natahovač. A já vám ukážu, jak to funguje. Hadice Flexi jsou vyráběné s vrstvou PVC opláštění. To PVC opláštění má buď žlutou, modrou nebo červenou barvu. Vyrábí se v dimenzích DN12 s půlcoulovýma koncovkama, DN20 se 3/4 koncovkama a DN25 s coulovýma koncovkama. Hadice Gas Flexi se dají použít na připojení plynového kotle nebo na připojení varné desky. Hadice s modrým a červeným opláštěním se pak dají použít na tepelné čerpadlo, připojení k vodárně nebo připojení boileru. A co tam máme dál?